podstatě se tam pojednávají, když tam tady ještě na tým místo tady dopředu. My jsme tady trošičku obsadili těma hrnečkama, to se hnedka změní, takže tady ty dvě místa budou, budou zase volný, tak si klidně sedněte tady. Dámy a pánové, dobré dopoledne, dobré ráno, protože kdo teďka tento čas má. Seminář zahájíme, i když tady nejsou všichni, a proto se ještě nebudeme jako účastníci představovat, protože někteří ještě jsou se drželi kvůli dešti nebo kvůli přílišným vzdálenostem, takže ještě někteří lidé teprve dorazí. Já bych vás tady umítal na semináři, který se jmenuje složitý název podnikání a inovace v českých rurálních komunitách, který je jako společný projekt Centra pro otázky životního prostředí Karlovy univerzity, které tady představuju já, tamhle Jana Dlouhá. Mé jméno je teda Jiří Dlouhý ještě, abych se vlastně já představil. A vedu v tom centru oddělení pro environmentální vzdělávání. Je to spolu s Norskou univerzitou HLB, já to nebudu radši říkat, jak se to jmenuje, kterou tady představuje pan Rhys Evans, možná, že can you tell Rhys the name of the university? Yes, the university is called the Hoogskutte for now, but the big day is but we thought, in English we would say the Norwegian University College of Agriculture and Rural Development. Takže je to tak, co, jak tady máte Fakulta zemědělství a rozvoje venkova, je to vlastně malá univerzita na jihozápadní části Norska, to nedaleko Stavangeru. Zapomněl jsem ještě teda vlastně představit i Lucii Šmeclovou, která je na tomto projektu vlastně jaksi hlavní manažer a i stará se o náplň a na tomto projektu pracuje také známa v centru. No a jste vítání v prostorách státního hradu a zámku Český Krumlov, druhého, třetího největšího zámku hradu v Čechách. A rád bych vám představil pana doktora Slavka. Ano, Slavkova jméno, zdravím vás. Kastelána a vůbec tady takové duše tady města Český Krumlov a toho hradu. Ještě nevím, ještě přijde. Tak, takže něco přidáme. Hlavně potom, doufám, že pan Slavko nás vezme na zvláštní prohlídku tady, tady hradu a zámku, takže myslím, že to bude být i toto pro vás zajímavé. Já bych ještě na začátku rád vlastně poděkoval, protože vlastně tenhle ten seminář může konat. To jsou EIA grants, které nám dali takový grant, z kterého vám můžeme tady zaplatit i to ubytování, něco jídlu. A potom vlastně právě na částečně malým dílem přispěla i to naše centrum, protože tam potřeba nějaké kofinancování a přispěla také nadace barokního divadla Český Krumlov na tento seminář. To, bohužel jsem nenašel jejich logo, abych ho tady vyvěsil, nebo takové hrozně ošklivé, že jsme ho radši nevyvěsili. Nadace je skromná. Nadace je skromná a děkujeme jí. Takže tím bych takhle pro začátek skončil. Všichni máte tamhle vzadu kávu, čaj, drobné občerstvení a jako vzpomínku na tento kurz si můžete tady každý vzít jeden ten hníček. To bude za něco. To bude za něco, tak. Ale ten hrníček může být dřív, možná. Ne? Dobře, tak pardon. Takže budete muset něco vykonat, jak hodná přijet. A Lucie vám ještě o těch hrnících něco řekne. No, ne o hrnících, ale Jirka teda víceméně shrnul veškeré informace, které se kurzu týkají. Já jsem to měla připravený asi na 15 slidech. No, to zvládnu v 5 minutách. Tak, ale možná bychom si to mohli jako lehce zrekapitulovat, když jsem to dělala. Jak Jirka říkal, celý projekt je financován z Norských fondů, byla to osa zatopnula se mu spolupráce škola stipendium. RIS patří teda, nebo zastupuje Norskou univerzitu HLB. A možná
A zajímavost, tak celkové výdaje toho projektu byly 1 200 000, vlastně trošičku přes. Z toho částka, kterou my jsme požadovali od norských fondů, byla něco málo přes 1 100 000 necelých. Jsme za ty peníze, vy tak sám opravdu můžete vědět, může s tou skutečně tak. A celý projekt se může zrealizovat. A když proběh jeden kurz teda? A již, to už tam já jsem teď chtěla poprosit Janu a Jirku, aby nám něco řekli o tom Centru pro otázky životního prostředí, na co se specializuje, jaký jsou úkoly a cíle, jak vlastně funguje. Takže Centrum pro otázky životního prostředí Karlovy univerzity je vlastně nezávislá instituce na Karlově univerzitě, nepatří pod žádnou fakultu. Právně to bylo 20 let jako ostatní součást a od loňského roku má statut výzkumného ústavu, nebo jak se to jmenuje? Výzkumný institut, znamená to, že vlastně my se snažíme nějakým způsobem o mezioborovou spolupráci mezi jednotlivými fakultami, o určitou koordinaci toho vzdělávání pro kolem životního prostředí, pro udržitelný rozvoj. To, co máme vlastně 3 oddělení, je tam v dnešní době je tam asi 22 lidí. Máme 3 oddělení, my cestujeme oddělení environmentálního vzdělávání, potom je tam oddělení environmentální ekonomie a poslední je oddělení environmentálních indikátorů, nebo dneska se jmenují indikátorů udržitelného rozvoje, myslím, já to takhle přesně nevím. Pracujeme v dnešní době na docela dost výzkumných projektech. Celé to centrum prakticky dostává od univerzity velice málo peněz, takže všechny peníze vlastně nemusíme, pokud se nepřežít, získávat na grantech, což zrovna teďka bylo takové období, které bylo zrovna ideální a trošku máme dál do budoucna jako stále problémy, je to takové nejisté. Nejistá budoucnost, ale stále funguje to centrum od roku 92, to znamená dneska 23 let. Po 22 let byl ředitelem profesor Zedřich Moldan, které jméno jste asi třeba někde slyšeli, kdo takhle trošku zavadil životní prostředí, například první český ministr životního prostředí, poslanec, senátor byl a mnoho funkcí. Dneska stále tam pracuje, před měsícem oslavil 80 let a máme nového ředitele pana profesora Frouze, kterého jste možná taky někdy viděli, zvláště pokud jste se díváte na takový s tím Krausem, tak tam představoval takovýho toho exota nakonec a představoval nakonec vlastně na to specializací je evoluce mravenců. Tak. A bylo to, myslím, docela hezké povídání s ním. Já tadyhle máte trošku to nakonec ty slajdy, budete mít všichni k dispozici, takže já u toho nebudu úplně přesně tady dál s tímhle zdržovat. Tak, teď vám řekne něco pan Slavko. Takže ještě jednou vás zdravím a vnutím se honem do toho programu, za chvíličku musím ježet a servilně poklonkovat důležitým sponzorům, kteří nám možná pomůžou se jednou nejdůležitější stavět na prvním nádvoří. No, taky se trošku omlouvám za ten stav, ale zrovna, když jsme bohatá instituce, tak přišli peníze, zuřivě stavím, abychom to stihli ještě před koncem roku. Jmenuji Pavel Slavko, jsem reprezentant státní památkové péče, konkrétně správy hradu a zámku, přičemž tady památka UNESCO, hrad a zámek Český Krumlov, je dnes taková, řekněme, vlajková loď, ano, kde se modelují, ověřují prostě principy, technologie, postupy, ale i filozofie památkové péče. V podstatě už delší čas cítíme, a už nejenom cítíme, ale víme, že masový turistický ruch, ano, je sledování památek jenom jakoby místo pro zábavu, atrakci, je chybou. Má to být místo pro poznání kulturních i historických souvislostí.
Paradoxem je, že po 25 letech nejsou zpracované zámecké knihovny, 10 tisíce svazků, ano, jo, s neuvěřitelnými informacemi, nejsou známy všechny úžasné artefakty v rozsahu mnoha desítek tisíc kusů depozitářů, protože posledních 15 let hrady a zámky v rámci jakéhosi kulturního biznisu jenom honí onen, řekněme, povrchní turismus. Ukazuje se, že je to třeba trošku vybalancovat a začít pracovat odborně z hlediska poznat, pochopit, pečovat, ochraňovat. No? A to by mělo být jakýsi základní krédo. Proto taky už před časem začala klíčit tady myšlenka a dneska se realizuje. Příští rok už nebudete v takových skromných prostorách, ale na prvním nádloží představujeme velkou budovu na centrum studijních pobytů s ubytováním a dále Bůh a sponzoři i ze studentskou menzou, aby jsme se nemuseli doprošovat ve městě, ano, protože i město UNESCO představilo všechno ty penziony, kde teď někde zhruba jste, a není tam snad jediné místo, kromě hotelových, drahých, teda tulárových salonů, kam chodí biznismeni, aby si šachisti, místní klub, babičky, baráčníci, anebo studenti, anebo zájemci někde mohli sednout a něco si pro Boha říct, kam ten svět běží a bude. To je zhruba naše základní myšlenka, tu postupně rozpracováváme. Doufám, že od příští roku to bude už zajímavější, systémovější i s poměrně, nechci říct luxusním, ale velice překvapivým a štědrým zázemím. Tolik asi na začátek, uvidíme se zítra, budeme si o něčem povídat, o podstatě památkové péči, kultuře, vazba, příroda, kultura, kulturní krajina, kulturní prostředí, památkové prostředí, i co se týká hodnot v lokalitě, ano, a těch mimořádných univerzálních hodnot, které obyvatelstvo, vedení, i odborníci často přihlížejí a oni existují. Jo? Jenom je pochopit a nalézt, to je to nejdůležitější. A já se s vámi loučím a zase se v průběhu budu tady objevovat a pak se snažím individuálně více či méně pozdravit. Děkuju, přeji hezký začátek a co se vám daří všem umět. Spíš řídská pozice si připravili nějaké specializované provídky, kde se podíváte do zajímavých míst. Slibuji. Taky dneska. Tak a teď pan Sladko nádherně nahrál, protože vlastně i to studijní centrum, který je ve výstavbě, tak bylo možné zrealizovat kvůli významné osobě pana doktora Evance, který na projektu se svojí institucí spolupracuje. Vlastně norské fondy jsou, nebo můžete o ně žádat, pokud máte norského partnera. Takže i v tomto případě Norská univerzita HLB spolupracuje se zámkem Český Krumlov a ten dotační titul byl možný získat kvůli participaci. A teď já už teda předávám slovo Lejsovi, který jste mohli zkoušit yourself and your university a little bit. Yes. Yes. You should call me Lejs. Měli byste mu říkat Lejs. Yeah. When somebody says Professor Evans, I look around for somebody else. That's not me. Když někdo řekne pane profesor Evans, tak na to neslyší, takže opravdu mu říkejte Lejs. Ho en vej, as we say in Norwegian, is a small university college, which is in Norwegian called a Samburg Koa. Takže HLB je vlastně označení norské univerzity, která je malá instituce v norštině i říkají, to jste teď slyšeli to slovo, a vlastně znamená to, že je kooperativně vlastněna. The farmers in western Norway decided that the big university were not making the knowledge they needed to be successful. Farmáři v západním Norsku se rozhodli, nebo jednoho dne došli k závěru, že univerzity, které jsou v té lokalitě, které v té lokalitě jsou, tak vlastně neprodukují tu ty znalosti a informace, které by ty farmáři sami potřebovali. So they decided to make their own university. Na základě toho se rozhodli, že si udělají svoji vlastní univerzitu. We are owned by 120 different rural organizations, from farmers to the local comuna to the farmers union. They actually put the money in to start the university and they own it. Takže univerzita je vlastně na více jak 120 rurálními institucemi, farmáři, místními správami a dalšími aktéry regionu, kteří dohromady dali peníze, aby HLB mohla začít.
And what makes us unique is that we, our motto is, we make knowledge for rural development, not knowledge of rural development. Mm-hmm. We do not sit in our office. We have not gone to school all of our lives. We have done real things. So we work and serve the community that is around us. Co je unikátní na HLB, je možná, nebo je určitě jejich moto. Oni neprodukují znalosti o venkovských oblastech, ale pro venkovské oblasti. A proto se snaží svým výzkumem pomáhat ke zlepšení podmínek na venkově. Snaží se produkovat informace, které jsou užitečné pro farmáře, pro místní podnikatele, pro samozprávy. Some of our projects include dialogue-based land planning. Některé z jejich projektů jsou založeny na základě aktivního dialogu, kdy se snaží, kdy se snaží všechny aktéry toho rozvoje dát dohromady a udělat takový prostředí, aby spolu komunikovali a aby ten proces, o který se snaží, byl efektivní. Aby se nestalo, že jedna strana se zasekne a projekt prostě nemůže běžet dál. Takže to jsou oni, to jsou ty iniciátoři, kteří se snaží opravdu udělat takový prostředí, aby ten dialog fungoval a byl efektivní. Because in Norway, one square meter of land is fought over by house builders, farmers, recreationalists, conservationalists, all for the same land. And they fight. Je to v Norsku je to zejména důležitý proto, že každý čtvereční metr půdy je vlastně několika těma aktéry. Jsou to the house farm recreation conservation. Takže zástupci rekreace, zemědělství, poraz. Farming, housing, recreation, conservation. A environmentální prostě co. Kdo je vlastník? But who is the owner? Oh, it doesn't matter. If you want to save a bird species, you tell the owner you can't cut the grass. Mm-hmm. Ono vůbec nezáleží na tom, kdo je vlastně vlastníkem štůry, protože když zrovna jste ten, kdo ochraňuje ptáky například, tak vy máte tu možnost říct tomu vlastníkovi, nemůžete sekat tady trávu, ten můj ptáček prostě by umřel. So we have a dialogue process between those different communities to make them agree, to help them agree what should happen. Takže HLB se snaží, aby všichni ty stakeholders došli se do té společné závěry. Dialogue. 2 years, 1 mouth. We also have projects working with horses for the rural economy. Zajímavý. Taky mají projekty, které se zabývají koňma a jejich využití v ekonomice. We work with farm tourism, local food. Dělám projekty místního turismu a pracují s místním jídlem, s místním produktem. And our students are very much like you. Same age, same gender mix, and our students have a project in their mind, and our bachelor grad helps them learn what they need to do. Jejich studenti jsou vaší skupině velice podobný, ne je teda rozložením pohlaví, věkem, ale i tím, že mají svou myšlenku podnikání, kterou chtějí zrealizovat. And that's what they think. Český tým, to jsme vlastně my, iniciátoři celého projektu, společně samozřejmě s Lisem. Ještě jsme nic moc neřekli Bojaně, kdyby možná hodně, kdyby se sám představila. Jana Dolka vlastně pracuje v tom centru od jeho založení, takže jsem takový člověk, který moc mění své okolnosti vnějšího života a dělám
na různých projektech, včetně výzkumných, a týkají se také celého spektra věcího environmentálního vzdělávání. Vlastně teď se hodně snažíme, aby ta věda jakoby fungovala ve prospěch různých věcí udržitelného rozvoje, místních komunit a podobně. A snažíme se to vlastně tuto myšlenku nějak vtělit do těch univerzit. Právě jak pan tady si říkal, vnímáme takové to oddělení toho akademického prostředí od praktického života docela negativně, protože prostě je potřeba nějak podporovat příznivé procesy do společnosti a té téma, které se hodně zavřeme. Jinak přijedou ještě další členové týmu, tamhle třeba je Dana Kapitulčinová, která je taky prostředná. Jo, tak já bych vám. Víte, až to vlastně dneska vystalo, protože ještě to vyrazí Martin Zahradník, jeden z našich lektorů, a ten se vám teda představí později, kdybych poprosila Danu, aby řekla se do vás. Dobrý den, já si jsem tak myslela, že jsem ráda jela z Prahy a všichni vás povítám na vás. Vidím, moje jméno je Dana Kapitulčinová a jsem kolegyně tady z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. A budete se mít dvě přednášky, jedno dneska, jednu v neděli. Zabývám se také vzdělávání pro udržitelný rozvoj. Takovou mojí zálibou jsou potraviny, potravinové systémy, takže to bude něco o tom v neděli. A co bych vám o sobě ještě tak řekla, jsem byla půl roku v Praze a předtím jsem strávila 6 let v zahraničí, takže vám zkusím přinést něco z toho, co jsem tam viděla ve Velké Británii a v Dánsku. Takže doufám, že bude mít možnost se všemi s vámi trošku popovídat to, co děláte. Tak a vlastně důvody vzniku projektu jsme víceméně objasnili. Jak asi jistě víte, české komunity se snaží celkem konstantně zvýšit své ekonomické aktivity, ne vždy je to možný. Převážní důvody, proč to není možné, je nedostatek informací, většinou nízká motivace a samozřejmě i další překážky, které brání podnikatelům buď začít, anebo být efektivní v tom procesu podnikání, který dělají. Takže to my bychom chtěli změnit. Výsledky, které máme a výstupy, které máme prozatímní, tak je meziinstitucionální spolupráce mezi Univerzitou HLB a Centrem pro otázky životního prostředí. Společně, když jsme připravili projekt, tak jsme si vyměnili znalosti a zkušenosti, které samozřejmě využijeme i pro budoucnost, kdy připravujeme další projekty. Vytvořili jsme tento společný projekt dohromady. A společně hledáme vhodné a efektivní zásahy směřující ke zlepšení té ekonomické situace v venkovských oblastí. Trvání projektu je jeden rok, víceméně projekt končí tento měsíc, takže tohle je poslední aktivita, nebo zakončujeme sympoziem, které je v pondělí, příští týden. Tento seminář byl jednou doručen norským partnerem, to znamená ESEN, byl primárně vyučován v angličtině. My jsme se během toho semináře všechno naučili a teď je na nás, aby jsme druhý let toho semináře vám prezentovali s tím, že tady se na nás dohlídne, jestli všechno děláme správně. Celkovým cílem projektu je udělat takový program, aby byl použitelný v budoucnosti, to znamená, pokud komunity budou mít zájem, můžu oslovit centrum a centrum tento seminář pro místní aktéry opět doručí, opět můžu dát ty znalosti, které potřebuju. Forma semináře, to vás bude zajímat. Budou to 3 velice intenzivní dny společného vzdělávání a učení. Forma bude velice interaktivní, protože je tady velice zajímavá skladba účastníků, jste tady z místních akčních skupin, jste tady studenti, jste tady podnikatelé, jak už současní nebo plánujete své podnikání. No, we also will learn from you, not just you learn from us. That's why it's intensive, and that's why we have that talk. Je to pravda, když říká, že my se budeme učit i od vás, že to není jenom o tom, aby my jsme vám předávali jednostranně naše informace a zkušenosti, ale budeme sdílet i vaše zkušenosti a vzájemně je propojovat. To je právě to, co je zajímavé na tom kurzu. A samozřejmě vy jednotliví tak mezi sebou zkušenosti, dobrý praxe,
chtěli bychom, abyste na konci toho semináře odcházeli a propojili se, abyste měli kontakty, abyste se mohli případně v budoucnosti dát dohromady, vytvořit projekty dohromady, tak aby to prostě pro vás bylo prospěšné. Bude, jak jsme říkali, samozřejmě prezentace, diskuze, aktivní dialog, praktické ukázky. Budeme tady mít pracovní úkol pro vás, tím vás teď potřebuji budu strašit, až později dnešní den. Veškeré prezentace, studijní materiály, čtení, tak budou dostupné na Moodle, online systému, to vám pak Jirka vysvětlí. No a základní myšlenka vlastně našeho semináře je, že na konci toho budete schopni využívat své inovativní myšlenky, využijte svůj potenciál stát se podnikatelem, což některým samozřejmě jste, a stanete se úspěšnými. To je vyšší cíl. Jakmile toho totiž dosáhnete vy, tak začíte i prostředí vaší komunity. A to je asi ten hlavní program našeho projektu. Rozbrh první den teda bude o inovacích a podnikání a o kreativitě, druhý den bude zaměřen na identifikaci prostředků, které už máte a které můžete využít a hledání příležitostí. Třetí den bude vlastně detailní porozumění věcí, které potřebujete vidět, abyste mohli se svým podnikáním začít. Tady jsou informace k internetu a k tomu Moodle. Přístup je... Tak to vám dám jiný. Internet normálně Wi-Fi by tady mělo být s tím, že heslo internet s velkým T na konci. Myslím, že je to tam za těma kamerama napsaný, kdybyste mě věděli. No a ostatní zdroje jsou na našich webových stránkách www.konata.cz. Tak už si to užijte. Neužijte. Teď je vlastně ty časné hrnečky. Já vím, že tady ještě nejsou všichni, ale stejně bych vás ráda poprosila, abyste se jednotlivě představili, řekli něco málo o sobě a na základě toho představení vám ten hrneček. A do toho si pak můžete dát to kapičku. Tak já jsem byla poprosena, abych začala tímhle sněhem. Já bych vás nemohla poprosit. Já jsem Nadia Žekrová, zastupuju svého bratra, který je inženýra Žekta, ve vesnici a jsem pověřena všechny informace mu předat nemohla, protože je nemocen. A tak, že se představuju já tady. A zastupuje se podní zemědělce. Soukromí zemědělce, dobře. Tak jste první, tak si ten hneček můžete vybrat. Je to strašně zajímavý, protože je každý jiný, malinko. Je to vyrobeno dílnou Benediktus. Je to malá dílna, která je v chotě boží, ruční výroba. Ruční výroba, ale handicapovaný. Proto je každý hrníček trošku jiný, oni prostě ten tvar jako nemohli udržet, ale proto je to hezčí a takový rozkonný. Tak. Dobrý den, já se jmenuji Juraj Flamík, jsem z Nadace Partnerství. Mým oficiálním zařazením je koordinátor programu pro šetrnou turistiku. A v podstatě dělám takového mediátora, tvůrce programových balíčků, organizátora akcí. Mými partnery jsou ubytovatelé na venkově, především teda vinaři a lidi, kteří dělají věci. The thing that is common is that Norwegians, like Czechs, wait for the government to do things for them. Norwegians are too wealthy, maybe Czechs are not wealthy enough, but both have topped out. And we teach a bottom up.
Takže otázka zněla, co je společného na českém a norském venkově. Aris odpovídá, že obě dvě místa jsou společný, a to tím, že jak čeští, tak norští zemědělci čekají na to, až něco pro ně udělá stát. Oba dva systémy jsou řízeny zatím centrálně ze zhora dolů, zatímco HLB se snaží ten proces obrátit, aby to bylo It is the same in Norway. The people who work for the government say, no, Reese, no, it's not like that in Norway. No, we are the experts. And I say, there's 60 people here in the seminar. They know more about their own community than you do. So it's the same. Norsko je to samý, stát se snaží prezentovat se jako expert, nicméně je to naprosto naopak. Vy, 25 lidí v místnosti, jste ti experti, kteří ví o venkovských oblastech nejvíce. A od vás by měly vlastně vzniknout ty nápady a jít nahoru. Děkuji. Tak, systém. Jo, vyberte se hned. Tak, dobrý den, já jsem Ivana Majserová. Zatím nepodnikám ničem, ale hlavně mám takových pár nápadů, co bych chtěla začít dělat, a tady hlavně hledám takovou tu myšlenku nebo ten impuls a chuť se do toho vrhnout a jít přes všechny ty překážky, které jsou, a začít vlastně ničem. A v čem? A je to turistika, agroturistika, pomáhání lidí, zkoumá komunikace, zapojit mezi lidmi. To je právě ty všechny překážky, co ty problémy jsou, protože začínáme zelenit další. Tady to prachatický okres, ale to na rozhodně Českokrumlovského okresu, takže musí čekat moca. A jak říkám, je to v podstatě vždycky jenom nakoupit pozemky a prostě začít. Takže finance právě nejsou. A to není nic, jenom tam myšlenka v hlavě a teď prostě realizovat. A prostě nebát se toho. A odkud konkrétně? Tisovka. Tíž tisovka. Dobrý den, jmenuji Martin Fiala, jsem tady zástupce studentstva. Studuji v Brně Mendel univerzitu, obor rozvoj venkova, pátým rokem, pátého ročníku. Tady v podstatě hledám taky inspiraci, že pocházím z východních Čech a potom bych se chtěl do východních Čech vrátit. Z venkovského prostředí hledám inspiraci, co by se tam dalo dělat, odlučit a podívat. Děkujeme. Dobrý den, já jsem Renata Jandová a v prvních tradicích, kde pracuji na současné době na odboru pro školství a sociálního roku na Městském řadě, ale už pár let, protože i spolupracuji s dětma, chodím do dalšího studia, jak mám na starosti přípravku dítě 3-4 roky a mám v hlavě už další dobu nějaký projekt právě se týká environmentální školku a to a právě, protože Iva je můj sestra, tak jsem ty naše myšlenky chtěl nějak pojít, co se týká té agroturistiky pohybní pohybní. Tak my teď z roku změníme systém, mě tady šeptá, že by bylo vhodný, hodně děkuju moc krát. Takže byste byli ty šťastnější. Kdybychom potřebovali, abyste šli sem a vlastně dobrý den teda a prezentovali teda, nebo představili se tady před námi vlastně před tím, abyste si všichni hleděli do obličeje. Because every cup is different, special, so you have to pick your own. Protože každý, ano, opravdu, a každý hrníček je speciální, tak si musíte vybrat ten vlastní, který sám bude zamluvat. My už nemusíme opakovat. Vy už nemusíte. Já mám takovou zajímavost, já teda jsem zrovna nedávno přišla k takový strašně zajímavý studii, která říkala, jaký jsou nejhorší strachy, nebo jaký je nejhorší strach v České republice. A byly tam tři nejhorší. No hádejte, co je ten první. Samozřejmě, druhá je smrt. Aby jsme se toho strachu zbavili, tak pojďte dopředu. Tak můžu vás poprosit. Mám tady volnou židličku? Tady ještě nemá židlička, takže...
tam ještě něco bude. A když tak poprosím pana Slavka, aby ještě něco přinesl. A tady ještě. Zatím se vyjde. Dobrý den, já se jmenuji Vladislav Pokr a jednu takovou malou klinickou smrt mám už za sebou, takže stát před vámi už takový strach není. Já jsem tady víceméně náhodou, ale jsem rád, že jsem tady. Před 23 lety jsem založil takovou malou cestovní kancelář s úmyslem zahraničním středoškolákům nebo studentům nějak představit Českou republiku trochu jinak. A vyvinulo se to v takový způsob práce, že mnohdy třeba pomáháme různým místním samosprávám nebo národním parkům nebo památkové péči s určitými drobnými věcmi. Ti mladí přitom získávají úplně jiné zkušenosti. V podstatě děláme něco podobného jako, řekněme, několik různých nadačních subjektů, ale děláme to čistě na komerční bázi, nebo respektive jenom prostě tak, že nikdo nám nepomáhá a financujeme to sami, kde jsme zatím pomoc žádnou nehledali. Já už dlouhá léta mám jedně velmi přátelství vztah panu doktoru Slavkovi tady na Kutnovské banku a vůbec tady v regionu. Dělali jsme tady více rok věcí taky, tak protože tady zrovna jsem využil jsem té příležitosti na náslech určitému, proto taky si nenárokuju hníček, protože jsem řádný členem té semináře, ale jsem moc rád, že jsem tady s vámi, že možná budu moci čas od času slyšet něco, co bylo určitě pro mě zajímavé. Děkuji. Až pokud mě. Den, já se jmenuji Miroslav Matovička a dneska jsem velice rozpačitý, když se mě někdo zeptá, co dělám, protože ten problém je, že sedím na hrozně moc židlí. Jedna z těch židlí je, že jsem manažerem do mikroregionu Sokol Východ, pak mám také blízko k místním akčním skupinám, jsem členem výboru Národní sítě místních akčních skupin a v neposlední řadě vedu rodinný podnik, který podniká na venkově. Ty aktivity jsou ubytování, stravování, malý zemědělství, tradiční řemesla a teď řešíme otázku i určité ještě další diversifikace. Děkujeme. Dobrý den, moje jméno je Marta Krejčíčková. Já jsem Milena Popálková. Jaroslava Vitášová. A to jsme to necvičili. Jsou místní akční skupiny Rozkvět, dříve Rozkvět zahraničí Jižní Čech, tak občas ještě pořád říkám. A působíme mimo jiné na Ptišsku. Naše lokalita je od atomové elektrárny Temelín po bavorské a rakouské hranice. Máme 30 obcí v území, které nějak spravujeme a snažíme se jim pomáhat s projektama s různým rozvojem těch obcí. Takže jako by takhle jsou úplně založené, nevím, jestli to někdo znáte. Dáme. Vy jsi máte úspěch? Ano. Tak bych řekla, že to celkem úspěch. Já ještě doplním, vidíme taky na venkově, takže jako máme to blízko nejenom z profesního hlediska, ale i z toho, že tam žijeme celý život a nějak se tam snažíme o něco. Takže máte poslední tabulky? Prosím? Máte poslední tabulky na podnikách? Já si jako dobrý pavníky už taky docela dobrá. Pokud se budete na cokoliv zeptat, budeme tady všechny tři dny. A jinak máme i prezentaci, pokud by byla použitelná. Budeme velice rádi prezentace, buď během semináře, rozhodně si myslím, že vaše informace a znalosti využijeme během semináře a potom kdybyste nám něco mohlo prezentovat v sobotu večer. Okay. Jestli už to hodně ruce? Už to hodně ruce. Děkuji.
přišli? Jasně. Hledali, kde to ten průmluv je, protože to neznáme. Jsme z Jablonné nad Orlicí, tudíž asi 260 kusů. Já kdybych měla říct něco souhrnem sama o sobě, tak já jsem živnostník, jsem na volné noze a zabývám se už asi 6 let odporu práce na dálku. V tom té oblasti spolupracuji celou dobu s firmou Ideální solutions, která se prezentuje v portálu odporování služby CZ. Do té práce a vzdělávání na dálku patří spousta věcí, jako realizace videokonferencí, realizace e-learningu a tak dále. Kromě toho teďka mnohé utváříme koncept sdílení zaměstnanců a sdílení freelancerů. Takže kdybyste potom měli někdo zájem o tom vědět něco víc, tak se mi budu k dispozici taky celé 3 dny. No a protože práce na dálku je sice pěkná, práce z domova, tak i člověk si to může lépe ten život uspořádat, nicméně potřebujete vidět takové ty obličeje taky kolem sebe, tak mě cestička přes Ochotnické divadlo přivedla až k tomu, že kromě toho ještě provozuji kavárnu ve Volné nad Orlicí. Jsme z malého města, které má 3000 obyvatel, zajímáme se kamarádkou, která přijala taky akorát náleží k ním organizacím víceméně, tak se zajímáme o tuhle lokální záležitosti, o lokální ekonomiku. Zvažovali jsme založení družstva, zajímají nás takové ty otázky soběstačnosti a jak říkám, lokální česká ekonomika, česká řemesla. Takže asi to nebo umí. Můžeme jim všech počít. Děkuji. Pracuji 3 měsíce na Státním zemědělském intervenčním fondu
kde mám na starost místní akční skupiny, na starost program spolupráce, takže jsem ráda za příležitost se tady seznámit s vámi. A nějak tak toto téma vplulo do mého života, protože já jsem spíš se zabývala ochranou přírody a krajiny, jak v práci, tak i v neziskovém sektoru. Tak to bylo nějaké přirozené vyrůstění a věřím tomu, že to přinese do mého života lepší impuls. Děkuji. Dobrý den, já jsem jmenuji Tomáš Volka, pocházím z Vysočiny, z Humpolce. Podnikám relativně krátce, jsem tak zástupcem mladých farmářů. Nějakým způsobem, jestli jsou nějaké statky nebo něco takového, mám prostory, mám možnost podnikat, akorát jsem se ještě úplně nerozhodl jak, takže čerpám jakou inspiraci, takový impuls pro to, co všechno rozvět. Proto radšen, pokud mě to a vidíme, jak to skončí. Zároveň ještě bych rád představil mou čtvrtý Ankovenčku, která bohužel dneska nemohla přijet, přijde až večer. Ta vystudovala hydrobiologii na Univerzitě Karlově a má neuvěřitelně širý a pozitivní vztah k přírodě obecně. Zároveň spolu pracuje celý život s dětmi, takže tak obecně to kombinuje. Sedíme tamhle s maskou rozkvět a máme teda zase ve svém výšení Prahajice. Takže bylo řečeno, že ty akční skupiny mají na starost rozvoj venkova, snažíme se podnikat jak obce, teda podporovat jak obce, tak i podnikatelé, zemědělce a neziskové organizace. A vlastně vznikli jsme v roce 2004 a mimo jakoby rámec naší činnosti, což bylo vlastně jakoby komunitní vedení místní rozvoj, tak jsme dělali ještě projekty zaměřený jak na rozvoj sociálních služeb, tak na vybavení škol. I postesky jsme realizovali tam s maskou rozpět nějaký projekt na spolupráce. Takže když budete chtít, tak potom se na vás taky zase můžete obrátit, to můžeme tady navázat nějakou spolupráci. Jinak kolegyně se nepředstavila, to je Hanka Okešová, já jsem teda Markéta Kovářová, jsme teda kolegyně. A jinak my teda máme pod sebou 54 obcí, o které se staráme. A vlastně sousedíme i s Německem, takže se připravují i vlastně projekty, které by měly navázat spolupráci i s tím Německem. Chtěli bychom propojit i postesky, třeba dělat, protože ty mám vlastně po celém Jihočeském kraji. A bylo to celý den? Za jeden zájem. Aby ty podnikatelé se zapojili právě do té místní agendy 21. Jsem
normálně myslí v hořičku. No. Norway is not part of Europe. So there's no need here, no. But we can talk. We'll have the same things, but different names. I get asked the same question. And what I say is, governments should support people to take action. A jeho odpovědí bylo, že stát by měl podporovat místní podnikatele, aby převzali iniciativu. Local people can do it better because they know local knowledge. Místní obyvatelé dokážou věci lépe než stát, protože mají znalosti o tom regionu, o vaší půdě, o prostředí, kde žijete. They will work harder than government employees. Budou pracovat tvrději a lépe než zaměstnanci státu. Because it's their development. Protože to je jejich rozvoj. So it's more efficient. There is a job for government. Takže to více efektivní, i přestože je to práce pro stát. But together with communities. Ale je to prostě práce dohromady s komunitami. Tak, a je to rychlejší. To dohromady v tom místě. No government person will lose their job. Because of this. Jestli zjistí, že žádný úředník, státní úředník nestratí svou pozici kvůli tomu, že místní převezmou tu iniciativu. We need more, not less. Udělat víc pracovních míst, ne? A jinak jsem teda koordinátorem místní agendy 21 masce rozvoj Tanvalska, mám tady ještě kolegy. Also a member of the local action group. And she's the coordinator of the Agenda 21. The colleague knew how many people last year said this is her colleague. Hi, Nechek. Já se jmenuji Kateřina Reizlerová a pracuji jako manažerka Svazku obcí Mikroregion Tanvaldsko, což je vlastně pomožný jizerský chor Mikroregion. Děláme projekty od cestovního ruchu po dopravní infrastrukturu a zabývám se i projektama na ochranu kulturního nebo na obnovení kulturního dědictví i pro neziskové organizace. Taky pracuji v nějaké skupině Rozvoj Tanvaldska, což vlastně kopíruje území toho mikroregionu. Jsem členkou rady nějaké skupiny a máme tam i zaregistrované regionální výrobky. A přijal jsem, abych načerpala nějaké nové nápady nebo invenci, i inspiraci pro podporu těch našich podnikatelů na území. Dobrý den, já jsem Katerina Kudyšová a jsem podnikatelka Masy Vytvarnice. Даже скажите честнее, это же новое, а не как официально.
takzvaně označené. Já pracuji, žiju v Praze, ale pracuji s Romou. Jsem tedy zlá, mám vypadat, co vlastně dělám. Já kupuji starovinu od chovatelů ovcí a štrosávám ji do batulky nějakého výrobku. Obličení, chloubky, boty, kapelky, cokoliv z volny. A snažím se zrušit takový pojem, že volná kůši. A chci po míry možnosti nasadit, že volná děje. Už se spolupracuju s svazem chovatelů ovcí a koz, tak 6. rokem. A provádím na jejich základně, které se nachází u Brna, kurzy pustění, zpracování volny. Docela úspěšný a chtěl by to nějak rozšít, takže kvůli tomu jsem tady, budu čekat informace, zjistit, jak aby to šlo. Když jste celá vzor? Čeho? Vzor, když jste celá vzor, co podnikání? Byla jsem dlouho nezaměstnána a nudila jsem se. Tak musím něco vymyslit. In this room, the experience. Říká, že to možná tak nebude, že se budeme učit hlavně od vás, protože podívejte se, jakou expertizu tady máme, tuto místnosti, kolik vás tady je. So not only will I learn from you, but you should learn from each other. Takže nejen, že se budeme učit my od vás, ale vy byste se vzájemně měli předávat informace, učit se jeden od druhého. You should go away knowing each other, so that if you have a question, you know, you can take contact. Nebojte se poznat sami sebe, dávejte si kontakty na sebe, vizitky, předávejte si informace. Because in this room is a treasure. Protože to, co je v této místnosti, tak to je ten poklad. Of knowledge and experience and enthusiasm. Poklad informací a entuziasmu. So make sure that you take the most advantage of it that you can. Takže se snažte vzít si z toho tu největší. Yeah. Don't waste this opportunity. It's right here in front of you. Yes. Využijte toho, co tady mám. Co nejvíce to je. Tak, thank you, Grace. Teď ještě organizačně. Jedna věc. Jenom, abyste si udělali malou poznámku, co jsme nedořešili, nebo jsme nedořešili. Já vám to nedám, je to dáma. V sobotu je napsáno, že budeme mít oběd v restauraci Jakub. Není to pravda. Mají tam svatbu a nechtějí nás. Takže musíme jít do pivovaru Agenda. Je to hnedka pod zámkem. Nemůžete to minout. Výborně. Jinak restaurace Depus nám taky najdete pro snídaně. Budeme tam vlastně dneska na oběd, takže to nebude žádný problém. A večer je večeře v restauraci Markéta. Je to v zámeckých zahradách. Můžeme se domluvit, aby jsme šli všichni společně. Co by to bylo vhodný? No, je to takový, ne, že byste to nenašli, to se nebojím, ale je to hezká procházka. Já vám tady řeknu jenom zkrátce, se musím dojít k tomu, abych mohl toho počítače vidět. Vlastně všechny materiály toho kurzu
Ještě pan Hodina přijel. Tak ještě pan Hodina, takže řekne něco málo o sobě. A pak dostane hrnáček. Řekne to hodinu, co tady děláte. Dobrý den, tak mé jméno je František Hodina, jsem tady z nedalekých Prachatic, z vesnice Zámplatí. Pracuji jako v zemědělství, jako zootechnik.